Zdravím Nadě, já jsem kdo si vidíte další Skywars na Hypixelu. A tentokrát hraju po delší době hru Insane mod. Dřív jsem teď hodně hrál jenom normal mod, tak teď si dám Insane mod. A já jakož hru Insane mod, tak jsem si musel vzít i na to příslušný kit. A to je Energix, sakra, ten mě docela dost se snaží zabít hned z začátku, což se mu moc nepovede, protože mám lepší věc a potom mám ještě nějaký perky, který mi umožňují, že mám ze začátku hry Absorption, Haste a takovýhle věci, takže moc nemá šanci ze začátku do mě jít, i když ze začátku jde spíš o ten moment překvapení. Ale ten docela i měl, ale já jsem ho stihl nějakým způsobem sundat. Ještě k tomu jsem měl polovinu dalších HP, takže dobrý. A jsem první na midu a mám relativně slušný věc na začátek hry. A furt nic moc nedostávám, dostávám furt jenom jabka a snowbally, který zrovna teď nepotřebuju. A lepší chestplate, aspoň něco. A speedka, dobrý. Diamond se mi zrovna těžit nechce, dokrát zabět nerdy, tak. A kam bych šel zabět nerdy, mohl bych jít zabět sem. Protože by to... umři, dobrý. A jde další. Ne, nejde, protože není blbej. Tak půjdu já, protože já jsem blbej, ne, tak nejdu. Chtěl bych šel spíš on za mnou, než já za ním. Ale nejsem jistý, jestli na té mapě Kovadena, myslím si, že by tady nějaká měla být, nebo není, fakt to asi není Kovadena, to je blbý. Měli, aby byla vždycky na každé mapě Kovadena a Enchanting Table, vždycky na každé mapě by to mělo být. Takže to není taky to úplně na nic a tady ten kill bych si rád sebral, nesebral a tady toho bych mohl ještě vykombit a jde další zezadu, sakra, všichni na mě jdou. Sakra, to nedávám. Jak jsem to přežil? Ještě furt po mě jde, tyjo. Furt po mě jde. Fuj, jak to jsem krásně mohl chcípnout. A taky jsem to krásně mohl vyhrát, kdybych nebyl takový blbec. Už jde furt po mě, už teď už po mě neměl mít žádnou šanci. Dobrý. Fuj, jak jsem se docela lekl. To jsem docela mám chcípnul a krásně jsem se tam zachránil tím blokem, tak. Teď chtěnu si udělat nějaký lepší meč. Stihnu, než přijde, tak to trvá půl hodiny. Hezky mě hituje sprutem, ale ne, že by mě hitoval jakože rodem, ale hituje mě prostě, jako mě bouchá prutem, čiží, a jsem noob. Jsem noob. A jdu na další hru. A to je tady ta mapa, což je Sentinel tuším. Tak. A tady to jsem trošku misnul. A ten týpek je asi chytrej. Já jsem blbej, protože vůbec neumím šutit s lukem, tyjo. Ale ani trošku, měl jsem asi 5 možností ho sestřelit, tyjo, a já jsem to netrefil. A spadl nakonec do vody, protože to je blbec asi. To se nestane, dobrý, je mrtvej. A další týpek, který má dobrý věci. Co to bylo, zahity zase, sakra. A nějakým způsobem jsem to přežil a mám už relativně i slušné věci. A jakože zničil úplně všechny čestky a spadl s tím do vody, jo. Tímhle nejsem moc spokojený s tím. Chtěl bych tvojí helmu, prosím pěkně. Hlavně nepadej do voidu. Dobrý, helmu mám. Ne, já jsem chtěl boty, ne helmu. Chtěl jsem boty. No tady toho pana si budu muset už použít strenfku, nebo ne? Jo, budu muset použít strenfku. Jednoznačně budu muset použít strenfku, jinak chcípnu. Jo, GG, tak jsem to vyhrál docela fakt rychle, takže tu ještě na další hru. Možná bych ještě stihnul dvě, protože ty hry byly fakt rychlý. Normálně dělám tak 3 hry, nebo 3 hry plus 1 prohra, ale tady ty hry 2 byly fakt rychlý. Takže bych mohl zkusit dát 4 výhry, jestli se mi to podaří. Takže mohl být krásně Albi Dragon, toho bych si klidně dal, protože Albi je jediný snad normální modifier, který tady je. Kdybyste neviděli, tak Albi Dragon je, že se ze začátku spawnene drak a ten tady prostě lítá ze začátku. A potom jsou třeba nějaký týpsky, který se ho snaží zabít, že tady 12 člena party třeba na Hypixelu si udělají a jdou prostě
zabít toho draka, protože to je sranda, že kdo by nechtěl zabít draka ve Skywars. Já se ještě vezmu tady tu čestku a klidně bych utekl, aby mě tady neodtěžovali teď páni. Ale oni bylo to docela snažit, tak já si aspoň vezmu tady tu strémfku, nevezmu si tady tu strémfku, nemám žádný enderpely, tož taky není zrovna ideální. A tady to pana docela zabijím, takže bych ho i dodělal. Pokud by teda přestal utíkat přede mnou. A tady ten nějaký Groot. Groota jsem zabil. Aspoň měl skin Groota, pokud se nemýlím. A prej to je youtuber, nevím. Nevím, oni teď změnili systém, jakože když se youtuber dalo mnoho nick mezi rameno, tak měl normálně nick. Tak já teď nemůžu mluvit, teď bych se soustředil rád na hru, protože nechci umřít a nechci mi odpálit tady ten creeper. No když dal youtuber nick, tak se zakryl nick před ostatníma hráčema, aby nevěděli, že to je youtuber a neotravovali ho ve hře. Tak já teď uteču. A on tam měl jakoby VIPčko, nick jakože VIPčka, měl většinou Alex skin. A teď to změnil tak, že, že budou mít MVP plus. Že budou mít MVP plus a že jim to možná i změní skin. Takže aby, protože i když tam měli to VIPčko, tak to lidi věděli a stejně ty youtubery většinou poznali. Takže teď to asi opravili a nevím, jak to přišel na to, že tam ten pán byl youtuber, nevím, jestli to byl youtuber. Asi to nebyl youtuber, jenom to tak střílel, ale... Ale OK, já bych teď utekl trošku. Se takhle skovám, neskovám, protože neskovám. Mohl bych použít strémfku, ale teď ji nemůžu použít, protože jsem v úzký uličce a teď jsem ji použil a... umři prosím GG a jdu na ta další a to poslední hru. A to je Sage. Kterou fakt netuším, jestli vyhraju a teď jsem se mám seknout do cage, což by nebylo ideálně, protože mi to kiklo za fly. Tak. Zatím moc dobrý věci tam nemám. A nemám vůbec dobrý věci. Armor mám relativně slušný, ale ten zbytek už je docela o ničem. Tak a jdu na mid. A doufám, že dostanu nějaký normální věci a co nejrychleji, že dostanu nějaký normální věci. Taky doufám, že sem ještě nikdo nepůjde, než nějaký normální věci dostanu saka, tak jsem tady to nechtěl přehodit si. A už mám celkem slušné věci, až teda na tu zbraň. Tak. Jabka mám. Nevím, proč tady ten pán myslel, že mě bude moc schopný zabít. Že by byl schopný zabít, a on se skloňovat a měl úplný karaviny. Ale vůbec se mu to nepodařilo. Tady toho pana by se bál, je předposlední a já bych to možná udělal, ne, neudělal, já se fakt bojím. Nechci tam nějak moc skákat ani s enderpearlou a se strémfkou. Tak si tady získám lepší věci. Ty jo, a helma dobrá, ale pořád nic moc meč, tak teď si vezmu strémfku, nevezmu si strémfku, já jsem blbec, vyplitval jsem si úplně zbytečně strémfku a on si teď vzal na mě. Trošku serapský jsem ho zabil, ale bylo to nutné, fakt jsem se ho bál, nevím proč jsem se ho tak bál, ale prostě jsem se ho bál, GG. Tak to bylo dobrý, já jsem začal zrovna natáčet poprvý, nebo ne poprvý, natáčím to podruhý, protože ta první hra byla pochybná. Bylo to takhle, první hru jsem vyhrál, druhou hru, to byl hacker, který mě zabil, jinak bych tu hru vyhrál v pohodě. Tak jsem to ještě natáčel dál. A třetí hru se stalo to, že jsem se tam zastavil a týpek mě hitl přes blok. Takže to bylo takový krásný, jinak bych jsem to normálně i měl vyhraný všechny ty tři hry, ale nepodařilo se mi to, ale teď na druhý pokus jsem vyhrál těch dokonce čtyři hry docela v dost dobrým čase. Takže doufám, že se vám to líbilo, když tak napište, jak se vám třeba líbí ty challenge, co dělám a ahoj!